Vítejte u Freeboxu, kde si ukazujeme zajímavé hry zdarma. Dnes to vypadá na kombinaci akce a logiky. Tvůrci slovní hříčky Wordament pro vás mají další slovní hříčku. Tentokrát však hra velmi připomíná Scrabble. Vaším cílem je na herním poli skládat z písmen slova a tím získávat body. Stejně jako u předchozí hry, i zde je systém online soupeření, kdy v jednu chvíli hraje několik stovek hráčů tu stejnou hru a po uplynutí času se zobrazí výsledky. A já říkám, proč ne? Že hudba může být mocnou zbraní, už víme. Tato hra to však předvádí v praxi. Bard Barion je válečný kytarista, který má za úkol bránit vesnici a její magický krystal před nájezdy skřetů. Přitom hraje na sekiru a povolává další válečníky, sbírá zlato, noty a dokáže i čarovat. Vaším cílem je přežít co nejvíc útoků. Nakonec si můžete kupovat vylepšení sebe nebo svých vojáků. A teď zase trochu zvolněme. Blok 3 je vlastně takové spoj 3, kde se snažíte přemístit čtvercové bloky do jedné řady a tím je odpálit. Omezeni jste počtem tahů a bránit vám budou i překážkové bloky nebo další barvy. Musíte si dávat pozor, aby vám třeba po odpalu nezůstala v poli kostka osamocena. To byste s ní asi už moc nevymysleli. Pro relax je to fajn hříčka. Ale dost relaxu. Nakonec to pojďme pořádně rozjet. Za Megadeth Pixel stojí české studio a tato hra je ukázkou toho, že i z pár pixelů jde udělat velkou zábavu. Vaším cílem je obarvovat nebo rovnou ničit ostatní objekty, přičemž se můžete změnit v megapixel, který vše demoluje. Sbíráte i mince, bonusy nebo pixelky, které vás zvětší a zrychlí. Také si můžete kupovat další objekty nebo dokonce čepice. Zdá se mi to, nebo máte mrtvý pixel, hele? A další, další, další! No radši rychle klikněte na logo uprostřed!